jsi v konci, když jsi v hajzlu, když ti došly síly, když tě tvoje vlastní tělo křečí právě sílí. Nepotřebuješ stejky, kašli na kaviár, přichází ta hmota, co zastaví i požár. Legendy to vědí, je to přežití kód, šedozelená pasta, proslali ten správnej bod. Vypadá to jako asfalt, voní jako smrt, po první lžíci cítíš, jak v žaludku pálí rtuť. Ale říká, hele, tím se dají lepit boty, Jana křičí, že to ať máš svaly jako hroty. Tatergel, že to jako král, Tatergel, aby ses už nebál. Vypadá to jako tmel, chutná jako zmar, ale pro tvoji sílu je to boží dar. Tatergel, hmota vítězů, přežiješ tím hlad i pandu vrahounů. Míchák Belík, vypadá to strašně, vkládá do ty šedi všecky svoje vášně. Lžíce v tom stojí jak v betonu armatura, pro tvý trávení je to fakt drsná kůra. Ondra už je zelenej, ale pořád poliká, ta hmota v jeho těle teď zběsile tiká. Jedna lžíce za sílu, druhá lžíce za víru, třetí lžíce za objem a čtvrtou tě ten hnus už vyhodí oknem. Jeden! Tatergel, že to jako král.